Darmošláp vás vítá u dalšího videa, vážení darmodiváci. A dneska to bude ze série mojí darmo výbavy, protože právě v tomhle videu se podíváme na plynový vařič Jetboil Minimo, což je vařič, kterým se říká, že to je vlastně rychlovarná konvice do přírody. Tak pojďme na to. Řekneme si něco o společnosti Jetboil, podíváme se, jaké všechny modely vařičů Jetboil nabízí, složíme si ten vařič do tohohle stavu, ve kterém už ho vidíte, zkusíme si uvařit půl litru vody, podíváme se na příslušenství, které se k tomu dá dokoupit, možná si uvaříme i kávu, zvážíme si vařič, aby jsme zjistili, jakou má hmotnost, jednotlivý díly prvky, cena, výhody, nevýhody, konkurence. A tím to celý uzavřeme. Takže tohle všechno uvidíš v tomhle videu. Jetboil je americká společnost, která byla založena v roce 2001, tuším, v roce 2003 přišli s prvním výrobkem na trh a jejich strategie nebo vůbec myšlenka, idea je úplně jiná, než do té doby byla. Protože standardně vy jste si vlastně koupili hořák, k tomu jste si koupili kartuš, pak jste potřebovali nějakou nádobu, pak jste potřebovali třeba nějaký zástění proti větru a takhle jste si složili svůj vlastně set vaření, abyste v přírodě mohli ohřívat vodu nebo vařit. Ale právě Jetboil se na to podíval úplně jinak. Nabídnul vám vlastně kompletní set, který má všechno potřebný, zároveň se zaměřili na efektivitu vaření, na rychlost, nízkou spotřebu a i třeba na vysokohorské podmínky pro horolezce a podobně. Takže to je jejich velká konkurenční výhoda a jejich základní vlastně strategie, kterou oni nastavili. Mezi jednotlivé modely se počítá základní zip, který je levný, potom velice oblíbený flash, který je velice rychlej, ale nemá regulaci, má už ale větší nádobu a je to fakt bestseller. Potom Micromo, co už je vařič s regulací, ale menší obsah, pak tenhle ten Minimo, tam můžete očekávat větší obsah a opět regulaci, pak je tam Joule a je tam ještě další, teď už si nevybavím, jak se přesně jmenuje. Každý nabízí něco specifického a každý má nějakou výhodu a nevýhodu. Podíváme se na jednotlivé součásti vařiče. Všechno, co potřebujete, je vlastně v tomhletom balení. První věc, kterou asi vždycky začnete, je, že si odděláte tyhle madla, tyhle úchyty, díky kterému se ten vařič pak pohodlně drží, a jdeme hnedka z vrchu. První, co tady máme, je víčko. To víčko v sobě ze spodní strany obsahuje stabilizátor, vlastně takový držák na kartuš. Ukážeme si potom, jak se na tu kartuš nasazuje, takhle se z toho jednoduše vycvakne. Víčko jako takový má několik otvorů, tohle to první je pítko, takže z toho můžete přímo jednoduše pít. Další tyhle ty dírky jsou vlastně na slití těstovin, takže když třeba sliváte vodu z těstovin, tak tady přes to vám voda proteče a tohle to je na coffee press. To všechno je součástí víčka. Uvnitř vařiče nebo ty celý nádoby už je v oranžovém pytlíku samotný vařič nebo spíš hořák. Takže nádoba je teďka prázdná a podíváme se na obsah toho sáčku. V sáčku najdete kartuš, 100 gramová kartuš, která se takhle jednoduše dá zacvaknout přímo do toho hořáku a samotný hořák jako takovej. Dám ho zatím bokem. Když se vrátíme zpátky k nádobě, to poslední, co tady je, je vlastně krycí víčko na spodní straně, který v sobě má zároveň odměrku, takže se dá odměřit, kolik vody potřebujete a můžete ho pak použít třeba na nápoje nebo na další věci. Takže tohle ty všechny prvky jsou součástí celého balení vařiče. No a když to teďka začneme dávat pomalu dohromady, tak první, čím začnete, je celý samotný hořák. Takže oddělám tuhle tu sponu, která slouží na pouštění plynu jako regulátor a vemu kartuš, já s většinou chytím přímo toho hořáku a snažím se chytit závit, abych to držel rovně, no a namontuju přímo vlastně hořák na kartuš. Samozřejmě ještě předtím je potřeba si zkontrolovat, že mám uzavřený vlastně přívod plynu. Standardně dotáhnu a mám smontovanou vlastně kartuš s hořákem. Další věc, vemu si ten stabilizátor, otevřu takhle nožičky a on vlastně umožňuje přidělání na kartuš.
na jakoukoliv velikost, to znamená nejenom tuhle tu 100 gramovou, ale i tu větší. Má tady vlastně takový záchyty, takže takhle to zacvaknu a mám už vlastně komplet stabilizátor, kartuš a hořák. No a teď se vracím zpátky k nádobě, kterou vemu a přidělám na samotný vařič. Je tady takový bajonetový vlastně úchyt, takže jednoduše takhle zasunu, otočím a už mám hotový celý komplet. Poslední věc, víčko, zavíčkuju a celý vařič je vlastně kompletní. Tohle mě zůstává bokem, stejně tak sáček zůstává bokem a já mám složeno. Ve 4 stupních zkusíme změřit, za jak rychle se tady v těch podmínkách uvaří půl litr vody. Samotný vařič má i samozřejmě zapalování, škrtání, takže nepotřebuju k tomu žádný zapalovač. A já jdu pustit plyn, takže otočím, pustím. Tady už možná vidíte oheň. Dávám plný výkon, pouštím stopky. Máme minutu 10 sekund a můžeme vidět, že to už trošku začíná jako hřít. Vidíte, že vařič už se hodně klepe, voda už se vaří, takže pojďme na to mrknout. Myslím, že už jsme na 100 stupní. Jo, voda už je uvařená. 2 minuty 10 a máme hotovo. To odpovídá tomu, co uvádí výrobce. 3 typy kartuší, které se dají použít. Ta nejvíc ultralight, s kterou budete chodit, je tato 100 gramová. Takže 100 gramů. Větší, už taková kempingová, je 230 gramů. No a úplně tahle největší, to je teda 450 gramová. Moje zkušenost je taková, že na uvaření půl litru vody, takže toho, co jsme tady vlastně vařili, spotřebujete 6 gramů plynu. To znamená, že když tady máte 100 gramů, tak si to vydělíte 6, myslím, že to vyjde nějakých 18, 16 nebo tak. A cenově tahle ta kartuš se dá koupit za 99 korun, takže vlastně uvaření půl litru vody vás vyjde asi na 6 korun. Je to samozřejmě to nejdražší, protože tahle ta kartuš má daleko větší objem plynu a nižší cenu. Ale zase tohle je opravdu nízká hmotnost a když s ní půjdete někde v přírodě, tak díky té vysoké efektivitě toho vařiče, půl litr vody, 6 gramů spotřeba, vám vydrží hrozně dlouho a nemusíte sebou tak vlastně zbytečně tahat 2 takovýhle kartuše a táhnout se s tím. No a v čem spočívá celá efektivita vařiče? Je to v tom hlavním, to znamená v hořáku a v nádobě jako takový. Pojďme se na tu nádobu blíže podívat. Ona vlastně je litrová. Tady vidíte vevnitř měrku. Litrová je až sem tady vlastně po okraj. Jo, jinak nejlepší je v ní vařit tak tu 0,5, půl litru nebo třeba 0,75. Takže litrová nádoba je vyrobená z hliníku a má speciální povrchovou úpravu, nepřilnavou, odolnou. Je potažená neoprénem. Takže vám neuniká teplo, drží se vlastně v té nádobě a zároveň i za to můžete tu nádobu chytit a vzít, pokud nepoužijete takhle ty držáky. Takže spojení záležitostí zadržení tepla a přitom bezproblémového vlastně uchycení. No ale hlavní věc, tomu u jetboardu říkají flex ring, tady je tohleto žebrování, který vlastně zajišťuje, že to unikající teplo, který do té nádoby vlastně ten hořák pouští, prochází právě přes to žebrování a víc efektivně to vlastně zachytává a přenáší tak do dna vlastně té nádoby. Efekt to má taky ten, že to funguje vlastně jako zábrana proti větru, takže když tady takhle fouká vlastně vítr, tak ta možnost toho, že vám sfoukne váš plamen, je samozřejmě daleko větší. Můžete sami vidět, že to vlastně perfektně spojený a krásně chráněný. Takže tolik vlastně nádoba jetboilu. Tato v této variantě tohle vařiče Minimo má ještě výhodu v tom, že tím, že je vlastně širší, tak vy, když si do toho takhle dáte příbor, tak vlastně ta žice je pod tímhle tím dobrým úhlem. Takhle teda vypadá samotný hořák. Tady vidíte vlastně drát, který funguje jako škrtátko, takže pomocí tohohle tlačítka, já když teďka takhle zmáčknu, tak tam naskočí jiskra. Na videu to nebude rozhodně vidět, takže součástí toho je tohleto piezoelektrický zapalování. Nemusíte spolu sebou tahat zapalovač, ale pro jistotu ho třeba mít u sebe můžete, je to lepší. Je to takhle kompletně teda krytý, tady jsou vlastně ty úchyty,
bajonetového závitu vlastně na uchycení té nádoby. No a tady pak je teda ten drátek, který slouží na pouštění, vypínání a regulaci toho plynu. Tenhle vařič právě podle JetBoilu vlastně regulaci má a tu regulaci potom umožňuje vlastně, nebo spolu umožňuje tenhle ten speciální ventil, který třeba jiný vařiče JetBoilu nemají. A ten ventil má několik funkcí. Vyrovnává vlastně tlak v kartuši, to znamená, když už není úplně plná, tak ten tlak standardně slábne, ale ten právě ventil se o to postará. Vyrovnává okolní tlak, když třeba jste někde vysoko v horách, abyste vařili efektivnějc, a zároveň teplotu. Takže tři různé funkce on v sobě vlastně má a zajišťuje právě to, že za 6 gramů toho plynu, jak jsem říkal, uvaříte půl litru vody a jste tak díky tomu velice efektivní. Kolik to přesně váží, si ukážeme za nějakou chvilku. Takže to je celý kouzlo JetBoilu. To, co mám tady, to už znáte, to jsme si ukazovali, a to je vlastně standardem toho balení. Zároveň, pokud si koupíte ten vařič ve verzi Adventure, tak tomu dostanete tuhletu vychytávku, což je Passport, tak vy potom pomocí té redukce docílíte toho, že můžete ten vařič využívat i právě na běžný pánvičky a další věci. Princip je jednoduchý, otevřete si takhle ty čtyři nožičky a takhle by to mělo být. A teďka mám už vlastně kompletní vařič s tou redukcí, tu nožičku tam teďka dávat nebudu a tím pádem můžu v klidu použít třeba takhle šus, kameru poprosím takhle dolů a můžu vlastně vařit přímo tímhletím způsobem na jiný. Další věc, kterou tady mám, ta je pro milovníky kávy, je vlastně takovejhle French press, skládá se z těch tří dílů. Já se šroubuju tuhle tu tyčku, vemu si víčko, tyčku k prostrčení dírem v té víčce, pak tohleto sítko sem takhle namontuju, no a mám hotovo. Celý efekt je pak takovej, že vy si v nádobě uvaříte vodu, dovnitř nasypete kávu, necháte ji chvilku odstát, potom přiděláte víčko i se sítkem, takhle k vrchní části, no a pomalým tahem spouštíte dolů to sítko a vlastně ta usazenina kávy se vám stlačuje vlastně dolů až ke dnu. No a když dojedete až ke dnu, tak už můžete přímo vlastně z nádoby kávu nalívat a už tam nemáte vlastně kávovou sedlinu. Takže klasický vlastně French press a každý JetBoil je na tohleto vlastně vybavený, jenom potřebujete si právě dokoupit tohle sítko a tu tyčku, která samozřejmě součástí balení, pokud do toho takhle jde. Dál, co já tady mám, tak jsou příbory, lžice, vidlička, velice lehký, skladný, tak roztáhnete. Víčko už dobře znáte, tu spodní nádobu s měrkou taky dobře znáte. Vy si tam můžete připravit nějaký jídlo a pak si tvařit druhý, nebo nápoj a jídlo, to už je jakoby jedno. Každopádně, všimněte si, to víčko, který známe vlastně z té vrchní nádoby, pasuje přesně sem, takže můžete si tohleto krásně takhle zavíčkovat. Skvělý, dobře promyšlený. Další vychytávka v rámci kompatibility. Ten pad support, co jsme si ukazovali, funguje i tak, že se dá takhle přímo dát na kartuš. Přesně na ní pasuje, skvěle se tam vejde, prostě z kartuší funkční. Bomba. Větší kartuš, to je ta 230. Můžete ji umístit takhle do nádoby. Pasuje to. A nebo ta trojnožka stabilizační, všimněte si, ona pasuje takhle do vařiče. Úplně krásně to do toho do sebe jde. A sítko jako takový, kde ho třeba nosím já, když šáhnu tady po té nádobě, kterou jsem ukazoval na začátku, otevřu ji, no tak sítko se přesně vejde sem. Takže je to dokonale promyšlený systém, který JetBoil vlastně takhle vymyslel. A všechny ty věci mezi sebou hrajou a dají se různě spojovat. A vy si můžete vytvořit pak vlastní konfiguraci a třeba to nosit trošku v jiném setupu, než je to standardně daný, protože to prostě spolu dokonale hraje. Takhle krásně, kompaktně je zbaleno. Jdeme se podívat na tu hmotnost, takže vařič, nebo spíš hořák.
134. Vystřídáme ho za nádobu. Nádoba 198. Přidáme další prvky, jako třeba víčko. 31. Dobře. Ta stabilizační trojnožka, ta má 28, takže je na vás, jestli si chcete tahat z 28 gramy nebo ne. Spodní ten kryt a zároveň ta nádobka má 49 gramů. Pad support má 37. Sáček, který ochrání vaši nádobu, má 14 gramů. Kompletní coffee press má 27. No a věc jako kartuš, což je spotřebák, tak ta má 202 gramů. Když se teda podíváme na jednotlivý díly, který si sebou určitě vemete, tak určitě si vemete nádobu, vemete si samotný hořák, jasná věc, vemete si spodní krycí mističku a vemete si víčko. Takže když bychom se na to podívali teď, tak jsme na hmotnosti 412 gramů. No a teď pokud budeme přidávat, když k tomu chcete dát si sáček, abyste ochránili vnitřek té nádoby, tak se dostáváme sem. Zároveň, když si nechcete rozlit vaši vodu, tak se dostáváme sem. A v tenhle okamžik jsme teda na 454 gramech. To máme kompletní vařič v luxusním setu. No a kartuš, to jsem říkal, to je spotřebák, tak to když k tomu přihodíme, ale nesmíme ji takhle jako počítat, tak se dostáváme na 656 gramů. Takže takhle to je s hmotností vařiče. Hmotnosti už máme známé a já je nebudu přetáčet znova, i přesto, že kameramance zvonil telefon. Takže ty zvuky omluvte, budou tam. Jinak tady můžete vidět využití obě dvě tyhle ty potraviny od Adventuremenu anebo z Decathlonu fungují tak, že to děláte, zalijete vodou, zamícháte, zavřete, necháte nějakou dobu působit a ty těstoviny ve dvou případech jsou už vlastně předvařený a vy pak máte vlastně výborný jídlo. Takže to je třeba krásný využití toho, jak naložit s tou teplou vodou. Pak samozřejmě zalití čaje, tak tohle kuchařský umění asi zvládne každý. No a ten coffee press, o tom jsme mluvili, to si tady ještě ukážeme, jak přesně to teda používáme. Ta cena za to, co jsme si tady ukazovali, je 4300, což si taky myslím, že je hlavní nevýhoda toho vařiče, protože ta cena je opravdu vysoká. Na druhou stranu si kupujete to nejlepší, co vůbec na trhu je. Používají to i horolezci, je to opravdu topovka. Takže to je hlavní nevýhoda, kterou u toho vařiče vidím. Další nevýhodou je pak možná ta regulace, protože i když tenhle ten ventil umožňuje, nebo tohleto ovládání umožňuje tak široký otáčení, tak reálně ta regulace funguje až jako v poslední nějaký čtvrt otáčce nebo něčem takovým. Takže dokázal bych si představit, že ta regulace bude daleko jemnější a ne takhle hrubá, jak je tady. To je určitě další nevýhoda. To jsou ty dvě největší, které já v tomto případě spatřuji. Dneska bychom možná mohli říct jako hmotnost, že by to mohlo být ještě lehčí. Takže regulace, hmotnost, cena. Nevýhody. Výhody. Rychlost, efektivita, nízká spotřeba, komplexní řešení, kompatibilita, skvělý. To je naprosto úžasný. Myslím, že jste to v tom videu viděli a není o čem. Na JetBoil samozřejmě reagovala i konkurence v podobě Primusu nebo MSR. Zamícháme, nasazuju, domáčknu a pomalu spouštím. Usedlina klesá dolů. Ochutnáme. Jo, je to kafe. Takže tohleto je vařič JetBoil Minimo a jeho recenze.
po 2 letech zkušenosti s tímhletím vařičem. Určitě ho doporučuju, pokud chcete investovat, určitě vám dlouho vydrží a užijete si s ním spoustu zábavy na vašich trailech, hajcích a podobných věcech. Ježiš, to je horký. To bylo pro dnešek všechno, díky, že jste se dívali. Já doufám, že budu mít někdy v budoucnu čas udělat další recenze. Mám ještě spousta gearů, které bych vám chtěl ukázat a něco vám k němu říct. Držte kanál!